Takže zdravím všechny, já jsem Oga, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tu máme již třetí sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Tak, dneska se podíváme na úplně novou defenzivní budovu a ještě se podíváme na nějaký změny ohledně Vičky a Hoga, takže určitě video dokoukejte až do konce a o všem si povíme. Od Town Hall 8 tady teda přibude Bomb Towerka, kterou jistě velká většina, nebo doufám, že i všichni znáte z Royálka. Maximální level Bomb Towerky bude teda level 5, jak už jsem teda říkal, bude dostupná od Town Hallu level 8. Jedna taková zajímavost, rádius, vlastně to, kam dostřelí ta Bomb Towerka, bude o jeden vlastně čtvereček menší, než má Wizard Towerka, takže to bude vlastně defensiv budova s nejmenším dosahem vůbec. Já si nejsem vůbec jistý, o ničem jsem takovýmhle nevěděl, ale myslím si, že Archer Queena na to vlastně dokáže sestřelit, aniž by si toho někdo všiml. Nejlepší vlastně, jak bych to řekl, trupa na tuhle tu defenzivní budovu je teda Bowler, který střílí ještě přes zeď a myslím si, že tady ten už na to dosáhne 100%, takže je možný, že i ta Queena na to teda dosáhne, aniž by Bomb Towerka nějak zareagovala. Tady teda můžete vidět, jak Bomb Towerka ničí Giant, je to celkem Brutus, no a jakmile Bomb Towerka se zničí, tak je tam ještě pod ní bomba, která se zapálí a jak vidíte, tak to ubralo Giantu snad půlku života, takže je to celkem síla. Tady vidíte, barbaři se vrhli na Bomb Towerku, bylo to celkem snadný, protože se to tam rozházelo okolo, ale až se půjde jedním směrem, tak to bude opravdu těžší. Tady můžete vidět Townhall 9 z Bomb Towerku level 3. Teď si můžeme porovnat teda ten dosah vlastně tady těch dvou defenzivních budov. Jak vidíte, tak je tady Wizard Towerka a Bomb Towerka. Jak vidíte, Wizard Towerka má opravdu o něco menší, teda větší dosah o ten jeden čtvereček. No, teď jsme zase na Townhall 10. Tady už jsou zase Bomb Towerky level 4. A tady už jsme na Town Hall 11, kde můžete vidět Bomb Towerky level 5. Zase chytají trošku ten vzlet tý Town Hall 11. Myslím si, že tady snad ani neměli co pokazit. Vzlet není vůbec špatný, teda kromě ty jedničkový Bomb Towerky, to vypadá příšerně, to je jako kus dřeva. Ale musím říct, že na tohle jsem celkem natěšený. V mojí defenzi, až na tohle já budu útočit, tak budu samozřejmě zuřit. A když bych to asi nějak tak vlastně sečetl, řekněme, moc spokojený asi jakože nejsem. Tady se teda podíváme na etek, který se vlastně skládá z golema, bowlerů, minerů. Je tam ještě Baby Dragon, se kterým se zničí takhle tady ty budovy na začátku, jak můžete vidět, a nějaký hrdinové a takovýhle. Jak vidíte, týpek tady bojuje proti Bomb Towerce, bowler tady slušně naložil, pár bowlerů ji zničil úplně na padrť a máme tady teda konec etaku. No a jak jsem teda sliboval na začátku, tak se ještě podíváme na novinky týkající se Vičky a Hogriderů. Tak, jsme teda u Town Hall 11 basky zase a máme tady poslední, mám pocit, 4 Vičky a jak vidíte, Archer Taura na maxu. Do těch Viček musela dát 4 nebo 5 ran, aby tu Vičku vůbec zničila. Jak vidíte, tady Vičky si krásně poradily, neměly sebevětší problém, nebo sebevětší, nevím, problém prostě zničit tuhle tu Archer Towerku. A novinka vlastně teda pro ty Vičky, jak už jste jistě poznali, je, že Vičky mají teďka mnohem víc života než kdy dřív, což je paráda, protože Vičky byly tak, vždycky takový malinkatý potvory. Když se třeba podíváte do Royálka, tak tam je to úplně jinak. To jsou prostě takový obři, který dokážou zničit úplně všechno. A to jsou takový titěrný potvory. A jak jsem teda slíbil, podíváme se rovnou i na Hogridery. Tady máme teda Hogridery na maxu, na levelu tedy 6. Jak vidíte, tak tady jdou proti Double Giant bombě. A tohle to bylo vlastně, řekněme, ještě před updatem. No a po updateu se dočkáme toho, že Hogridery přežijou Double Giant bombu. Samozřejmě záleží na levelu Hogu a záleží na levelu Double Giant bomb, nebo Giant bomb prostě. Ale jak vidíte, přežili to. A to je vlastně celá tady ta novinka. Já vám teda děkuju, že jste vydrželi u tohle sneak peeku až do konce. Těšte se na další sneak peeky, určitě ještě nějaký budou, aspoň jeden, dva. Pokud se vám teda tadyhle videjko líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Budu taky moc rád za to, když mi dáte odběr a nepřijdete vlastně o žádný nový videa. Já se na vás teda těším zase u další videjka, mějte se krásně a čus. Yeah.